České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás. Objevy Proroctví Historie Archeologie Úžasné objevy A François Duplessis uvádí vykopávání minulosti a bram a zaslíbení část šestá. Věci, které si necháte pro sebe, zemřou spolu s vámi. Ale věci, jako je třeba laskavost, které dáte jiným, budou žít i po vaší smrti. Buďme k sobě proto laskaví. Toto je Bab et Dra. Bab znamená v arabštině brána. Brána do Dra. Toto je stará Sodoma v Jordánském údolí. Lot učinil rozhodnutí. Občas je rozhodování tou nejsložitější věcí v životě. Někdy se musíte rozhodnout mezi dobrými věcmi. Někdy se musíte rozhodnout mezi špatnými věcmi. Taková rozhodnutí jsou složitá. Láska ale nehledá svůj prospěch. Pokud můžete učinit nesobecká rozhodnutí, budete vítězem. A Lot se tedy rozhodl, že si vybere to nejlepší a kvůli tomu prohrál. Co jsme studovali v naší minulé přednášce? Mnoho věcí. Už vás někdo opustil ze sobeckých důvodů? Jak jste to zvládli? Lot totiž Abrahama opustil ze sobeckých důvodů. Láska ale nehledá svůj prospěch. Láska je nesobecká. Jak se Abraham klutovi zachoval a jak se vychováte k lidem, kteří se k vám nezachovali dobře, rádi oplácíme nebo je ignorujeme? Z Abrahamova života se toho ale můžeme tolik naučit ovce a kozy poblíž Hebronu. Je to velmi zajímavé místo k návštěvě. Utěšoval Bůh Abrama? Utěšuje dnes nás? Všichni z nás si nějakým způsobem vytrpěli bolest s odmítnutí. Nebo ztratíme milovaného člověka? Všichni prožíváme bolest. Vedle každého člověka je kaluš sos. Někdo má větší, někdo menší. Nicméně s bolestí a odmítnutím se setkáváme všichni. Utěšoval Bůh Abrama? Ano. Bude utěšovat vás a mě? Ano. Genesis 13, 14 až 15 říká, poté, co se Lot od něho odloučil, hospodin Abramovi řekl, nuže, pozvedni oči a z místa, kde jsi, Odvrať zrak od zklamání, bolesti a problémů s Lotem. Nuže, pozvedni oči a z místa, kde jsi, se podívej na sever a na jich, na východ i na západ. To znamená, že se nemusíte dívat na to, co se pokazilo, a na vaše zklamání a nezdary. Můžete se podívat do všech možných směrů a vidět něco jiného. Proč se Bůh Abramovi objevil právě v této chvíli? Kolikrát se mu zjevil před tímto zklamáním? Třikrát. Poprvé v Uru to Abramovi řekl: Odejdi ze svého okolí. Bůh potřeboval misionáře. A Abram byl v nebezpečné situaci. Žil v nejbohatším městě starověku. Hned vedle protekal Eufrat. Měli toalety v interiéru, druhá podlaží, mnoho bohatství a samozřejmě také na Zikuratu krále Ur Namu uctívali měsíc. Bůh věděl, že je to nebezpečné. Abrame, vídí ze svého okolí. Bůh nás někdy pro naše dobro vyvede ze vztahu nebo nějaké situace. Po druhé se Bůh zjevil v Haranu. Abraham tady zastavil, už nemohl dál. Někdy s něčím začneme a potom se zasekneme. Takže k němu ten hlas přišel znovu na pohřbu jeho otce Teracha. Opus svou rodinu. Učiním z tebe velký národ je obtížné opustit své kořeny a poté ještě opustit své milované. Ale pokud pro vás Bůh bude číslo jedna, odmění vás za to. Po třetí se zjevil všekemu. Tam Bůh řekl, zdědíš tuto zemi. Sodoma původně vypadala jako zahrada Eden. Bylo to nejkrásnější místo na této planetě. Abraham ztratí své přátelství s Lotem a příležitost žít v nejlepší části země. Někdy, abyste vyhráli, musíte nejprve prohrát. Jak Bůh Abrama utěšil? Zná způsoby, jak vás a mě utěšit, protože zná náš temperament. Každý jsme jiný. Jsme tak komplexní. Víte, myslel jsem si o sobě, že jsem docela normální, dokud jsem nezačal studovat psychologii. Opravdu, díval jsem se pak na sebe s politováním. Všichni máme problémy. A Luther ve svém díle píše Simul justus et peccator. Nejsme zároveň ani moc špatní, ale ani moc dobří. Genesis 13, 14 až 15. Poté, co se Lot od něho odloučil, hospodin Abramo mi řekl, nuže, pozvedni oči a z místa, kde jsi se podívej, v této situaci, na sever a na jich, na východ i na západ, protože celou tu zemi, kterou vidíš, dám tobě a tvému potomstvu až na věky. Abraham je předobrazem pro konec času. Je otcem věřících. Proto bychom jeho ani toto zaslíbení neměli omezovat na určité území této planety. Tato záležitost přesahuje doslovné tady a teď a pojednává o zemi bez slz. Poplakejte si teď, protože jednoho dne už nebudou kapesníčky potřeba. Bude to země plná bezpečí, plná nekončících přátelství. Abraham tedy dostal zaslíbení o městě, kterého je Bůh stavitelem a vládcem. Toto je řeka Dan u Hermonu. Když cestují do Izraele rád, toto místo navštěvují. Je tak krásné. V Hermonu to je sníh a teče dolů skrze Tel Dan. Zde Jerobeám postavil dvě zlatá telata. Prožíváte jako Abram bolest kvůli narušeným vztahům? Vzpomínám si na svůj první případ. Myslel jsem si, že jsem se seznámil s andělem. Trvalo to tak dva týdny. Byl jsem tak mladý. Tolik mě to vzalo. Ale takové věci jdou v životě dál. Zkrátka se stane, že najednou přijdete o přítele. Trápí vás finanční ztráty. Ztráty patří k životu. Když stárnete, ztrácíte sluch. Hůř vidíte. Hůř chodíte. Ztráty, ztráty, ztráty. Ztrácíte peníze, zdraví, neustále něco ztrácíte. V životě se musíme průběžně adaptovat. Možná jste v poslední době měli problémy s penězi. Bůh vás chce utěšit stejnými slovy, jakými utěšil Abrama. Pozvedni zrak a rozhlédni se. Na co se díváš? Dva muži se dívají z Jeden vidí bahno, druhý hvězdy. Nesoustřeďte se na bahno. Dívejte se na hvězdy. Úžasné. Jan 14, 1 až 2. Ať se vaše srdce nechvěje. Freud by ze svou psychoanalýzou řekl, zkuste zjistit, proč se cítíte špatně. Jenže čím více budete zkoumat, tím víc budete v depresi. Mně se ale líbí Ježíšova psychologie. Věříte v Boha? Věřte i ve mě. V domě mého otce odvání mysl dopředu a pryč od sebe. V domě mého otce jsou mnohé příbytky. Kdyby nebyly, řekl bych vám to, neboť vám jdu připravit místo. Na představách o budoucnosti je něco úžasného. A on chce, abychom se dívali daleko dopředu na věčné horizonty. Na věčnou zemi, kde budeme s ním. Toto je dobrá terapie. Žádná introspekce. Wow. Především, když jste staří. Vy mladí jste udělali deset chyb. A já jsem udělal asi tak 10 milionů chyb. Takže na sebe nejsem moc hrdý. Ale jsem hrdý na Ježíše. Ten nikdy neselhal. Nikdy nestratil trpělivost. Nikdy se nenechal odradit. Biblickou psychologií tedy je, dívejte se dopředu na lepší zemi, tu věčnou. A odejdu-li a připravím vám místo, opět přijdu. A vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Stále si pamatuji na ty dva kufry. Naše dcera odcházela z domu. Lidi, já jsem před ní nechtěl brečet, tak jsem šel do svého pokoje a úplně jsem vzlikal. Pořád ty dva kufry vidím. Pokud někoho milujete, chcete s ním být navždy. Jednoho dne a brzy budeme navždy s tím, který nás stvořil a zachránil. Neexistuje nic podobného, jako je hezký vztah. A ten on nám chce dát. Budeme přáteli Abrama, Jákoba, Izáka, Pavla, Lota, Joba, Nebe bude fantastické. Seznámíme se se svými strážnými anděli. Jednoho dne budeme hledět do Ježíšovy tvář. Je to něco, na co se můžeme těšit, především, když už jsme staří. Dívejte se dopředu. Je toto podobný slib, jaký dal Bůh Abramovi? Já myslím, že ano. Toto je prašný synaj. Hledali jsme místo zvané Serabit El Kadim. A tyto džípy se ztratily. Tak se ptali Beduína na cestu a ten řekl, ať jedou tam a jiný jim zase řekl jinam. Nakonec jsme se ale na toto zajímavé místo dostali. Je to jediný egyptský chrám nacházející se mimo Egypt. Bůh použil prach k tomu, aby ilustroval něco ohromného. Například praxi a v prach se obrátíš. Jsem rád, že tam ještě nejsme. Vers 16 říká, a tvého potomstva učiním jako prachu země. Jestliže někdo bude moci spočítat prach země, tak bude spočteno i tvé potomstvo. Možná, že se poblíž právě vířila písečná bouře a Bůh ji použil k ilustrování svého slibu Abramovi. Satelitní foto Izraele. Kolik z této země chtěl Bůh Abramovi dát? Verš 17. Staň a procházej zemí křížem krážem, protože ji dám tobě. Takže Abrahamovi přikázal, projdi si tuto zemi od zhora dolů a podívej se na ní, protože ti ji dávám. Všechna zaslíbení daná Abrahamovi a všem lidem starého zákona ale nebyla naplněna. Všechna zaslíbení jsou přenášena do budoucna. Protože mimochodem tato země směřuje dolů. Žádný raj už tu není. Bůh pro nás připravuje něco lepšího. Vrž 17. vstaň a procházej zemí. A víte, i my bychom měli vstát z naší deprese a zklamání a vírou se procházet v budoucí zemi. Představujte si sebe, jak přicházíte ke stromu života a jíte to ovoce. Toto ovoce vám bude dávat věčný život. Píte z vody života. Toto je boží plán pro nás. Plán prosperity. Jak dlouho Abramovi trvalo zemi projít? To by mě zajímalo. Toto je údolí Jezrael. Překrásné. Je to nejkrásnější část Izraele. Na severu je tolik krásných míst. Proč se Abram neusadil tam? Mohl tady velice zbohatnout na tak plodné části země. Aškelon? Proč nežít tu krásného oceánu? mohl si tam postavit vilu. Z nějakého důvodu se nerozhodl žít u oceánu s jeho prázdninovou atmosférou. Ale Bůh řekl, celé je to tvoje. Vyber si. Co se od Abrama můžeme naučit? Je toho tolik. Dub v Mamre v Hebronu. Tady patriarcha postavil svůj oltář. V Semi Arit, když je jasno, z Hebronu vidíte města Sodoma a Gomora. Oltář s beránkem sděloval poselství zde žijícím Amoritum a Chetitum. Oltář oznamoval dobrou zprávu, že Bůh poslal svého syna, aby za nás zemřel a zachránil nás. V životě Abrama máme evangelium nádherně zaznamenané. Jednoho dne zemře Boží syn, abychom my mohli žít na věky. Takové bylo poselství oltáře Abránka. Někdo napsal, v čistém vzduchu těchto vyvýšených plání, s olivovými háji a vinicemi, poli plajícího obilí a širokými pastvinami na okolních kopcích, přebýval spokojený se svým prostým patriarchálním životem. Prostý patriarchální život. Města nás lákají, ale příroda má něco, co vám město dát nemůže. Čím dál více lidí se chce vystěhovat do přírody. A přenechal Lotovi nebezpečný luxus údolí Sodomy. Tady se Abram usadil. Aby Abraham duchovně přežil, žil ve stanech mimo velká města své doby. Nevystavoval sebe a své následovníky hříšnému životnímu stylu měšťanů. Vzpomínám si na jednoho muže, kterého jsem poznal před několika let. Hledal jsem jeho dům a nakonec jsem ho našel mezi dvěma bloky bytů. Byl to starý dům. A víte, on mi řekl, žil jsem v nejlepším předměstí Bloom Fontaine, to je v Jižní Africe. Ale byl tam tak umělý život. A my jsme nebyli šťastní. Tak jsem prodal svou třípatrovou vilu a přestěhoval se do tohoto domu. Prodal jsem svého Jaguára a koupil si starý Renault, staré auto. A říká: Jsme tak šťastní. Víte, štěstí nezávisí na věcech. Štěstí je stav mysli. Spokojenost. Platon, řecký filozof, řekl: Nosím korunu korunu, kterou si přejí nosit princové. Moje koruna se nazývá spokojenost. Spokojenost. Vašte si toho, co máte. Netrapte se touhou po tom, co nemáte. Vašte si toho, co máte. Podívejte se na toto. Toto jsou vykopávky v Gomoře, kterým se dnes říká Numeira. Sodoma a Gomore jsou pryč. Archeologové v Numejře objevili dvě úrovně zničení. Může Bible tyto dvě katastrofy z Abramovy doby osvětlit? Na to se podíváme. Toto je znovu Gomora a Mrtvé moře. V Genesis 14.1 až 2 je psáno, ve dnech šinářského krále Amrafela se stalo taková velká jména. Pokud potřebujete pojmenovat syna z zní dobře. Ve dnech krále Amráfila, elasarského krále Arioka, elámského krále Kedor Laomera a gojímského krále Tideála se stalo, že vedli válku proti sodomskému králi Bérovi a gomorskému králi Biršovi, je zajímavé, že Bible ráda udává časové údaje, data a zmiňuje jména. Jsem za to tolik rád, protože teď můžete přejít k archeologii a pokusit se některé z těchto jmen najít. A to vám řekne, že Bible je autentická. Jméno Ariok, který bojoval proti králi Sodomy, bylo skutečně objeveno. Je to velmi stará archeologie. Bible říká pravdu. Tel Mari na hranici mezi Irákem a Sýrií. Toto je nově vykopané místo. K tomuto objevu došlo na jedné z hliněných desek objevených v Mari, kde je toto jméno zmíněno. Objev pochází odsud. Ariogovi se také říká Arivuk. Byl to pátý syn krále jménem Zimrilin. A krále Zimrilina z Mary zabil Chamurapy v roce 1750 před Kristem. Hamurapi je akatské jméno, které znamená umírni se můj pane. Takže pokud váš manžel začne být příliš rozrušený, prostě mu řekněte, chamurapi, uklidni se můj pane. Bible je pravdivá. Toto je hliněná deska se jménem Zimrilin, což je otec Arioka zmiňovaného v Bibli. Toto jsou vykopávky v Susanu, hlavním městě starého Elamu. Juble jméno Susan zmiňuje o staletí dříve, než jej objevili archeologové. Genesis 14.1. Kedor Laomer, král Elamu. Díváte se na hlavní město Elamu, Susan. Genesis 14.1. Kedor Laomer, král Elamu. Najdeme nějaké nápisy o Kedorovi? Ano. Mnoho jmén elamských králů na Kedor začíná. Kedor Mabuk, Kedor Nagunte, Kedor Elil. Pokud studujete sumerskou kulturu, Elil je poměrně známé jméno. Bible je pravdivá kniha, dokonce i nevýznamná jména, která najdete v Bibli, najdete i v archeologii. V Sodomě jsem přemýšlel nad tragédií, která tuto oblast zasáhla. Bylo to, to nejkrásnější místo a podívejte se teď. Genesis 14, 11 až 12. Pak nepřátelé pobrali všechen majetek Sodomy a Gomory. Wow, byla to nejbohatší města. I všechnu potravu a otáhli. Vzali také Abramova synovce Lota, jak smutné, s jeho majetkem, bydlel totiž v Sodomě a otáhli. Myslím, že když jej vzali jako vězně, když přišel o všechno, myslím, že si zpětně vzpomněl na své špatné rozhodnutí. Bůh je ale tak dobrý, nikdy nás neopouští. Verš 13. říká, pak přišel jeden uprchlík a oznámil to Hebrej Abramovi. Ten přebýval u dubů emorejce Mamreho. Bratra Eškolova a bratra Anérova, ti byli s Abramem spojeni s mlouvou. Abrame, příteli, omlouvám se, ale máme špatné zprávy. Lota sebrali jako zajatce. Ovše přišel. Abrame, můžeš pomoci? Jak se cítíte, když má váš nepřítel smůlu? Máte z toho radost? Přesně to si zaslouží. Abraham byl skvělý člověk. Zanechal Lotův nevděčný přístup na Abramové jizvy? Ano. Jak se cítíte, když vaše nepřátele zasáhne tragédie? Cítíte se dobře nebo zle? Víte, když jsme byli malí a můj bratr dostal výprask, řekl jsem mu, já jsem tak rád, že si dostal na zadek. A pak jsem dostal na zadek já a on mi udělal to samé. Jsem tak rád, že si dostal. A teď, když jsem starší, a mým nepřátelům se něco stane, jsem v pokušení říci, však si to zasloužili. Takový bychom ale být neměli. Láska je jiná. Láska je větší. To je poučení od Abrama. Jak reagoval, když se dověděl o lotově neštěstí. Řekl jsem cáře: on si to zasloužil. Nechci s ním mít nic společného. Byl to on, kdo pokazil náš vztah. Ne, ne. tak to nereagoval. Ruiny v Tel Dan na severu Izraela. Genesis 14, 14, 14 když Abraham uslyšel, že jeho bratr byl vzat do zajetí, schromáždil 318 svých oddaných mužů zrozených v jeho domě a pronásledoval nepřátele až k Danu. Pokud váš nepřítel prožil trauma běžte a pomozte mu. Toto je Boží cesta. Tak to si získáte lidi. Tak to změníte vztahy. Návštěvníci Tel Danu vedou mé myšlenky k Abramovi, který byl právě zde. Přímo tady riskoval svůj život, aby zachránil muže, který mu vrazil nůž do zad. Jak moc se zajímám o členy rodiny, se kterými jsme se odcizili? Víte, rodinné vztahy je možné pokazit triviálními věcmi. Jak moc se zajímám o část rodiny, která se odcizila? Pokud mám vůbec něco v plánu, co plánuji udělat, abych je vysvobodil před nepřítelem? Na Bibli se mi líbí to, že mi umožňuje vidět mé vlastní slabiny a hříšnost. Toto je Dan na úpatí hory Hermon, kde Abram bojoval. Genesis 14, 15 a 16 říká, v noci proti ním se svými otroky rozdělil své síly. Abraham byl geniální a pobíjel je pro až po Chobu, která je severně od Damašku. To bylo hodně daleko. Donesl zpět všechen majetek také svého bratra Lota. S jeho majetkem přivedl zpět také ženy a lid. Jaké vítězství! Jaký skvělý člověk! Jde za ocizeným příbuzným a zachrání ho. Bůh potřebuje právě takové lidi. Chce, abyste i vy byli jako Abraham. Máme v historii zaznamenaná podobná vítězství menšiny proti většině. On měl totiž pouze 300 mužů a porazil velkou armádu. Říká Bible pravdu, když zmiňuje něco takového? Podívejme se do archeologie. Tutmo se třetí faraon, který se utopil v Rudém moři, pobyl 83 lidí a 340 zajal se svou malou armádou. Toto je hliněná deska z Tel a Marny, která byla objevena v Aketátenu v Akenátenově hlavním městě. Tato hliněná deska obsahuje vojenský záznam. Je to tam. Můžete si to přečíst. Píše se tam, že palestinský král svedl ubránit svá města s pouhými 50 vojáky. Bible říká pravdu. Opět krásný Tel Dan, kde Abraham zachránil Lota. Když tato místa navštěvuji, myslím na tyto šlechetné skutky lidí z dávných dob. Dovolte si představit, jak si přisvojuje tohoto odcizeného člena rodiny? Myslím, že díky tomuto činu k sobě měli blíž než kdykoliv dřív. Prosím, buďte ke svým nepřátelům laskaví. Oni to potřebují. Možná, že čekají, až přijdete a zachráníte je. Zajímejte se o jejich bolest a utěšujte je. Drahí příteli, jsem tak rád, že jsem ti mohl zachránit život. Bůh odpověděl na mou modlitbu. Myslím, že toto řekl Lotovi. Vidíte je? Jak se objímají? Myslím, že Lot jen plakal. Zde v Tel Dan mě něco napadlo. Když jsme my byli vzati do zajetí Satanem, Kristus také přišel a zachránil nás. To, co udělal Abraham, bylo obrazem toho, co udělal Kristus, když jsme my byli zajeti jiným nepřítelem. Buďme jako Kristus a konejme stejně. Abrahamův zachraňující skutek je obrazem božího zachraňujícího skutku v Ježíši. Náš nebeský Abram, Ježíš, velmi brzy přijde a zachrání nás před dalším Kedor Laomerem. Dňáblem. To bude ohromné vítězství. Pomyslete na to, že jakmile toto nastane, už nebudeme mít žádné nepřátelé. Naše padlá lidská přirozenost bude pryč. Už nebudu muset bojovat se zlými myšlenkami, budou pryč. Moc toužím po tomto čase naprostého míru. Dovedete si představit dokonalý pokoj, dokonalé bezpečí, dokonalé štěstí? Po celou věčnost budeme šťastní a v bezpečí díky jeho ochraně a lásce. Toto je deska Stel Dan, kde bylo poprvé mimo Bibli objeveno jméno David. O existenci Davida byly pochyby. A v Tel Dan našli takovou tabulku. A v údolí Elach, kde David bojoval s Goliášem, našli ve městě Kejafa velmi zajímavý střep, kde je řeč o Davidově době a království. Bible tedy zmiňuje toto jméno a archeologie říká: Ano, tady je. Své Bibli můžete věřit. Kam vzal Abraham zachráněné vězně? Verš 17. Ten je velice zajímavý. Vyšel mu stříct sodomský král do údolí Šáve a poté Možíš vysvětluje. Což je královské údolí? Kde ale královské údolí Šáve leží? Po jeho návratu z pobytí Kedr Laomera a králů, kteří byli s ním. Abraham tedy přivádí zajace na určité místo. Kde v Izraeli to místo leží? Díváte se na velmi zajímavý monument. Nachází se v údolí Kidron. Podle archeologů si tuto stavbu vybudoval Abšalom jako náhrobek a památník. Neměl totiž žádné potomstvo. Na počest Abšalom. 2. Samuelova 18.18 18 říká, Abšalom pro sebe za svého života vzal a postavil sloup, který je v údolí králu. Tady pilíř vidíte. Ale kde se nachází? V údolí Kidron. Archeologie nám pomáhá určit polohu různých míst. Řekl si totiž: Nemám syna, díky němuž by bylo připomínáno mé jméno. A nazvat ten sloup svým jménem dodnes se nazývá Abšalomův pomník. Bible se vysvětluje sama. Královské údolí z Genesis 4.17 je stejné jako to z 2. Samuelovy 18.18. A dnes se nazývá Kidron. Bibli můžete věřit. Vysvětluje sama sebe. Proč Abraham odvedl zajace právě do Kidronu? Co bylo důvodem? Moc rád zkoumám biblická fakta. Proč na stejné místo přišel pro své zajace král Sodomy? Takže Abraham odvedl zajace do Kidronu a na to stejné místo přichází král Sodomy. Kdo všechno se v tomto údolí sešel? Jedná se o velmi zajímavé setkání lidí. Který typologický král, kněz, se zde v Kidronu, který si právě prohlížíte, setkal s Abramem? Kdo byl tento král kněz? Genesis, Genesis 14, 18 až 20 nám říká, tak Malký Zedek, král Šálemu. A toto je zajímavé. Už jsem dříve říkal, že jméno Salem se v deskách z Ebly používalo pro Jeruzalém. Bylo to v tomto daném období. Pokud by Bible říkala Jeruzalém a vykopávky by říkaly Salem, byl by to problém. Později bylo nazýváno Jeru Salem. Také Malký Zedek, král Šálemu, přinesl chléb a víno. Byl knězem Boha Nejvyššího. Takže tu máme Malký kněze Boha nejvyššího a požehnal mu slovy, požehnán buď Abram Bohu nejvyššímu, tvůrci nebes i země a požehnán buď Bůh nejvyšší, který vydal tvé protivníky do tvé ruky. Takže tu máme Abrama, zajatce, a krále Sodomy, kteří se setkávají v Kidronu. A teď navíc přichází Melký Zedek, král a kněz Salemu a k této společnosti se přidává. V Abramově době se Jeruzalému říkalo Salem, což znamená mír, nebo bezpečí. A jak jsem řekl, tabulky v Eble zmiňují Salem. Jeruzalém je také zmíněn v egyptských zdrojích z 19. století před Kristem. V té době zde vládli amoričtí králové. Jeruzalém znamená město pokoje. Je to zajímavé studium. Tady král Sodomy požádal Abrama o zachráněné zajatce. Král Sodomy žádá o zachráněné zajatce. Zde Melký Zedek žehná vítěznému Abramovi. Kdo je Melký Zedek? Genesis 14, 18, 18 až 20 říká, také Melký Zedek král Šálemu přinesl chléb a víno. Byl knězem Boha nejvyššího. A požehnal mu slovy, požehnán buď Abram Bohu, nejvyššímu tvůrci nebes i země. A požehnán buď Bůh nejvyšší, který vydal tvé protivníky do tvé ruky. Na tomu Abram dal desátek ze všeho. O jakého krále kněze přesně šlo? Jaký je význam jeho jména? V Abramově příběhu velmi jedinečným způsobem objevíme Ježíše. Proto si nenechte ujít další přednášku. V tomto zajímavém setkání se skrývá úžasný symbolismus. Je to příběh vykoupení. Pomodleme se. Oče v nebi. Děkuji ti za knihu Genesis. Nejsou to jen jednoduché příběhy, ale také vyprávění s přenádherným symbolismem o spasení. Děkujeme ti, že jsi tak dobrý Bůh. Pomoz nám o něco lépe ocenit tvou úžasnou knihu a trávit s ní o něco více času. V Ježíšově jménu. Amen. České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás.